Vítejte u dalšího dílu podcastu o Level Víž, který natáčíme ve spolupráci s Univerzitou Essential College a portálem Ryba smrdí od hlavy. A mým dnešním hostem je Nikča Varmužová. Ahoj. Ahoj, všechny zdravím. <laughs> tak Niky, řekni nám něco o sobě, krátce. Tak dobře, momentálně studuju na Gimplu, vlastně jsem ve třiťáku, takže mi 18 let a mimo vlastně mé studium působím i tady na univerzitě jako ambasadorka nově vznikajícího projektu a právě jsem ukončila rekonstrukci Identity. <těk> tak Niki, když mluvíme o rekonstrukci Identity, kým jsi vlastně byla, když se rozhodla vstoupit do tohoto programu? Mm -hmm. Tak byla jsem vlastně v té době 17letou dívkou, která mm -hmm. už byla na nějakém tom cestě, na nějaké té cestě toho seberozvoje. Každopádně jsem tehdy vlastně ještě v hodně ohledech nežila vědomně a docela jsem se v sobě ztrácela. Neměla jsem v tom systém a vlastně nevěděla jsem ani odkud začít, jakým tématem vlastně začít. A právě v tomhle s tom mi rekonstrukce identity jako krásně dala takovou podporu. Mm -hmm. A proč vlastně do rekonstrukce identity? Proč ne do nějakého jiného programu? Rekonstrukce identity podle mě e, vytvořila dojem, který jsem přesně potřebovala. A to vlastně jednak, že je tam odpo, odborný e, přístup zrovna i s trenéry, který mě jako provází právě celou tou cestou, která byla hrbolatá, ale k tomu se ještě asi dostaneme. Hmm. A taky proto, že vlastně témata, která obsahuje se mnou v tu dobu, vlastně souzněla a vnímala jsem, že přesně ty potřebuju, abych se stala tím, kým jsem dnes. Aha, a jaká témata šlo? Především o to vlastně sebepoznání, o tu, o tu identitu, uvědomit si, že je tam jako nějaký rozdíl mezi tím, co je moje osobnost a co jsou role, které vlastně v životě zastávám. Také vlastně práce s emocemi a i egoobrany, protože to byl koncept, který už jsem věděla, že existuje, ale vůbec jsem nevěděla vlastně, jak ho uchopit. A komunikace, což já jsem velice komunikativní člověk, která mě tam zaujala, která vlastně vedla potom ke, ke zkvalitnění mých mezilidských vztahů. Mm -hmm. Jak vlastně v praxi vybral tvůj život před nástupem do rekonstrukce identity? V praxi tak. Stále jsem chodila na ten stejný gimpl. Žiju vlastně s mámou, která je samoživitelka. Měla jsem přítele, tehdy jsme spolu byli dva roky, dnes už spolu budeme tři roky. No a vlastně spoustu přátel, které, které mám moc ráda a s kterými dál udržuju kontakt. A snažila jsem se ve svém volném čase hodně rozvíjet, protože jsem se zajímala už několik let o psychologii a také vlastně o management. Mm -mm. A jak se vlastně ta témata, pro která jsi přišla do rekonstrukce projevovala v praxi? V tvém životě? Tehdy jsem zažívala hodně uh, pocity vlastně z matku. Uh, taky jsem měla problémy s úzkostmi, které hodně jako uh, právě odkrývaly to, že jsem, že jsem byla tak trochu ztracená sama v sobě, a hledala jsem tu. Správnou cestu ven a vlastně způsob, jak se sama na sebe napojit, jestli to tak můžu říct. A no, taky jsem vlastně byla velký stresař, takže to se k tomu samozřejmě krásně napojovalo a často mě jako moje emoce hodně ovládaly, že jsem se fakt nechala strhnout těmi, tě, tím proudem a měla jsem pocit, že jsem tak trochu na takové emoční horské dráze. Byla to taková sinusoida nahoru dolů. Aha. Kdyby si měla pro srovnání zkusit říct, Kým si teď po úspěšném absolvování rekonstrukce identity? Mm -hmm. Tak dneska jsem člověkem, který troufám si říct, se vyzná sám v sobě a který tak nějak jako se zvědomil hodnoty, které, podle kterých chci žít a v jsem, s kterými jsem souladu. A taky bych možná i zmínila to, kým jsem přestala být, protože to je velká část mě, která jako se mnou odešla a nějak se jako přetransformovala. A přestala jsem být určitě člověkem, který utíká všemi možnými způsoby od svých emocí, aby právě potlačil nějaké ty pocity úzkosti na dně své mysli. Přestala jsem být člověkem, který zhazuje Zodpovědnost na okolní svět a vlastně neuvědomoval se, že má tu sílu změnit to a udělat vlastně s tím něco. A přestala jsem být člověkem, který byl hodně zmítán vlastními emocemi a nevyznal se v nich a který vlastně soudil, jestli jsou dobré nebo špatné, jestli jsou negativní nebo pozitivní. Takže asi takhle v takovém krátkém výčtu, a který není samozřejmě úplný, ale jo, troufám si říct, že i díky tomu jsem se právě stala člověkem, který je mnohem zdravější i ve svých rolích, jako například právě při nebo nebo kamarádka či dcera. Mm -hmm. Která které momenty vnímáš jako ty nejvýznamnější, nejzásadnější z průběhu rekonstrukce mm -hmm. identity. Takový hlavní bod zlomu přišel právě v době, kdy jsem si uvědomila, že emoce se nedělí na negativní a pozitivní, a že jsem si vlastně uvědomila. Že nám přináší nějakou informaci. Jsou tady proto, aby nám sdělili nějakou naši potřebu, kterou bychom měli jako naplnit a následovat. A v tu chvíli se právě jako ta moje emoční horská dráha hodně zbortila, protože jsem si uvědomila, že jsem v pohodě, i když nejsem v pohodě. A to si myslím, že byl takový zlomový okamžik, který jako potom odstartoval ten proces dalších uvědomění, které se na sebe nabalovaly a násobily. Měla bys být konkrétnější, které další následovaly? Mm -hmm. uh, dále jsem vlastně si uvědomila tak trochu svoji vlastní toxicitu a to právě i konkrétně ego obrany, které jsem používala častěji, s kterými z mě prováděl a na které jsem dělala úkoly, uh, které mě nějakým způsobem jako omezovaly v tom mém rozvoji a vlastně ubližovaly i ostatním lidem, nejenom mě. Takže to bylo jako další uh, hodně hodnotná uvědomění, která, která, přišla. Dál to bylo právě i, že vlastně existuje způsob komunikace, kterým nemusím ubližovat ostatním a můžu vlastně dojít ještě k lepším a kvalitnějším výsledkům. Takže, takže to, bylo, to se týkalo vlastně těch mezilidských vztahů a nenásilné komunikace. Jejichž principy jsem už znala, protože jsem měla přečtenou celou knížku od, od, Rosenberga, ale nevěděla jsem, jak je právě uvést do praxe. A taky, co mě teďka ještě došlo, uh, byl velký posun, když jsem si uvědomila, že s myšlenkami, které mám v hlavě, můžu pracovat vlastně i venku a vyhodit na papír uh, ten svůj, to své prožívání, které do té doby jako v hlavě tvořilo takovou spirálu prostě zmatení, a protože to byl vlastně pomývý impuls, kterýho jsem se nemohla nějak chytit, ale když jsem si to své prožívání právě vypsala ven na ten papír, tak už jsem s tím mohla nějakým způsobem pracovat a mám pocit, že díky tomu můžu přeskládávat do doslova strukturu toho, co se ve mně odehrává. Aha, to možná řekni víc, jak vlastně vnímáš, že ti toto co ti to vlastně přineslo? toto vypisování v tom reálném životě? Určitě odpovědi na otázky, které jsem předtím hledala někde venku. Jsem se hodně zaměřovala, já jsem znala spoustu fakt a teorií, protože jsem se právě o psychologii zajímala už dlouho, ale věděla jsem toho málo o sobě a nezaměřovala jsem se vlastně na to, co se děje tady vevnitř a hledala jsem ty odpovědi venku. Díky právě dobře koncipovaným otázkám a vypisováním těch úkolů jsem, jsem v tom našla vlastně to, co jsem hledala celou dobu. Co jsi vlastně hledala? Samu sebe. <laughs> uh, jaký, jako důležitost vlastně vnímáš uh, v tom, že člověk zná sám sebe, to takové míry, jak popisuješ, versus to, když člověk sám sebe takhle nezná? Podle mě je to středobod celého jeho života. Přijde mi, že když jsem samu sebe neznala dobře a hodně jsem se jako ztrácela, tak jsem nedokázala plnohodnotně a tím plnohodnotně myslím vědomně žít svůj život. A tím, že jsem právě tady ten posun k tomu sebepoznání udělala, se mi otevřely nové obzory, nové alternativy a začala jsem ten život, dá se říct, vnímat trojrozměrně. Jako nejenom právě svojí myslí a nějakými zažitými emočními vzorcemi, ale, nebo vzorci, ale uh, právě i celým svým tělem a duší, když to takhle řeknu trochu spirituálně. <laughs> Aha, jasně. Které Oblasti toho osobnostního rozvoje pro tebe byly řekněme obtížnější nebo velmi obtížné. No, především to byly, bylo to ego, protože teďka zpětně, když se na to podívám, tak vnímám, že jsem ho měla docela silné a velké a přišlo hodně zlomů a nárazů vlastně, které způsobily i právě obavy toho, jestli na to mám. Měla jsem spoustu momentů, kdy jsem, kdy hlavně v té první části, kdy člověk jako si vypisuje ty role, vypisuje si ty ego obrany, ty emoce vlastně a poznává teprve tu hloubku, kterou, kterou ta rekonstrukce identity nabízí a musím říct, že bylo několik momentů, kdy jsem váhala, jestli je tahle cesta pro mě ta pravá v tom slova smyslu, jestli ji a jestli to vlastně zvládnu, protože jsem čelila svým, dejme tomu nejtemnějším stránkám a musela mm -hmm. jsem vlastně odpustit i sama sobě. Spoustu lidí se soustředí na to odpouštění jako ostatním, ale já jsem vlastně zjistila, že musím odpustit především sama sobě. Takže mm -hmm. to byly jako těžké momenty, které, které jako byly hodně bolestivé, vyžadovalo to obrovský výstup z komfortní zóny, ale zvládlo se to. <laughs> Jasně. Uh, jak jsi vlastně s tím egem postupně pracovala, když jsi si to uvědomil? No nejdřív právě přicházelo jenom to pozorování, protože jsem ještě nebyla tehdy schopná, dost možná vědomá a zdravá na to, abych to okamžitě měnila, ale právě přicházely ty situace, které jsem ti popisovala i v úkolech, kdy jsem vlastně vypisovala, co jsem prožívala, jak jsem se vlastně chovala, jaký typ té ego obrany jsem i používala, proč jsem ho používala, kterým inklinuju nejvíc. Takže nejdřív jsem se přepla do takové role pozorovatele svého života a čím víc jsem vlastně se dozvídala o sobě a čím víc jsem se cítila díky tomu silnější, tak tím lepší to potom bylo a snadněji se mi to měnilo i v tom reálném životě, že už jsem si třeba i vypisovala alternativy, kterými chci příště reagovat, jakým způsobem se chci příště chovat, když dojde na podobnou situaci. A to vlastně jako krásně měnilo postupně celou tu moji strukturu chování. Mohla by si vybíchnout jednu situaci a demonstrovat, demonstrovat vlastně uh, tyto posuny na reálné situaci? Přemýšlím, kterou, protože jich opravdu hodně. Uh, já bych se možná právě přinesla uh, ještě jednou můj vztah s mámou, kde jako předtím jsem to vnímala jenom z toho svého úzkého pohledu a vlastně jenom z té, z té role jako toho dítěte, ale tím, jak jsem se začala víc dozvídat celkově o tom sebe rozvoji, tak jsem si uvědomila, že to má vždycky dvě strany, ta mince a byla jsem schopnější se jako z těch situací, když docházelo k nějakým konfliktům, jako byložně Odstoupit od nich a vidět, jakým způsobem vlastně reagují ty naše zranění a jak se tam ty ega střetávají, a vlastně uvědomit si to a potom to postupně měnit. Takže určitě situace s mámou, anebo například vlastně i s mým přítelem, kde jako můj vztah jsem i v té době, kdy jsem nastupovala do rekonstrukce identity vnímala jako asi nejzdravější, který jsem měla. A je tomu tak i dodnes, ale přijde mi, že jsem právě udělala velký posun i v naší komunikaci, že jsem mnohem otevřenější, že si daleko víc uvědomu to, kdy. Jako moje ego je zraněné a, a jsem schopná to jako komunikovat a díky tomu právě uh, se posouváme dál. Uh -huh. Jaký rozdíl vnímáš v těch posunech v rámci osobnostního rozvoje mezi práci se sebou samotnou a mezi interakci s druhými lidmi? Řekněme třeba s tou mamkou nebo přítelem. Můžu poprosit ještě o začátek té otázky, jestli tomu dobře rozumím. Uh, určitě. Uh, jaký rozdíl případný vnímáš mezi uh, tím osobnostním rozvojem Sama k sobě mm -hmm. a potom při interakci s ostatními. Přímě je pro mě ještě těžší ta interakce s ostatními. Vnímám, že je to tak, ten, ten celý proces toho poznávání se je rozdělený na takové dvě části, kdy nejdřív jsem potřebovala udělat pořádek sama v sobě a vlastně na chvíli se i trochu uzavřít od toho okolního světa a udělat takovou tu revoluci a potom vlastně tady to moje nové já nebo jako zdravější já přinést do toho světa, kdy se s tím právě ještě jako potkávám, protože samozřejmě to, jak jsem se já změnila, ovlivnilo ty vztahy venku a uh, mělo to dopad i na některé vztahy, které jsem právě třeba potom ukončila, protože nebyly zdravé, až třeba toxické. Takže vnímám, že ta interakce s ostatními potom byla o něco náročnější, ale čím víc jsem vlastně sama sebou, tím víc se to jako prolíná do všech mých rolí, které v životě zastávám a, a už se to stává jednodušší. jednodušší. Jo. Zmínila jsi tvoji mámku, v jakých posunech? Vnímáš, že došlo v této oblasti, byť si na to natáčela separátní podcast, mm -hmm. ale stejně kdyby se měla jakoby zmínit ze sebe, ze své strany, mm -hmm. v čem tam došlo k nějakým posunům, co by to bylo. Mnohem větší porozumění a důvěra. Což jsou vlastně i základy, nebo dejme tomu takový vzorec mezi mezilidských vztahů, kdy vnímám, že ta důvěra předtím byla jako hodně narušená, zvlášť když jsem byla v pubertě, to bylo velice zajímavé období, ale vnímám to tak, že jsme ji obnovili a začali jsme ji posilňovat vlastně našimi činy, našimi rozhovory a ty právě vedly i k tomu většímu porozumění, kdy teď jako jsme schopné před sebou otevřeně sdílet to, jak se cítíme, proč se tak cítíme a neútočit na sebe místo toho. Mm -hmm. A když srovnáš tu osobní sféru s tou, řekněme, studijní, protože si říkáš, že jsi ještě studentka, tak jak je to tam? Taky se mi teďka ve škole uh, žije líp, když to takhle řeknu, uh, protože tehdy mám pocit, že jsem se ještě hodně nechala ovlivňovat uh, celkově tou středoškolskou mentalitou, kdy, a teď to nemyslím zle, protože každý má svůj, svůj jako nějaký časový, časovou linii toho, jak se rozvíjí, ale přijde mně, že dřív mě ta škola ještě jako dostrhávala i v uh, hodnocení vlastně třeba známek a mých, mých výkonů, kde jsem se kolem sebe nebo o sobě nebyla jistá, nebyla jsem si jistá sama sebou. A tím pádem jsem vlastně nereagovala tak, jak třeba reaguju dnes na určité situace a podněty a lidi. A byla jsem sama vlastně toxickou osobou do jisté míry, bych řekla. A tím, jaký posun jsem udělala, teď vnímám, že i v té škole se to teď jako ukazuje a že mnohem zdravěji přistupuju i ke svému studiu. Ne tím, že bych naraz měla samé jedničky, ani to není moje priorita, ale mnohem zdravěji vnímám svoji sebehodnotu, když to porovnám vůči mým známkám a i vlastně se spolužáky se mi pracuje líp, i když mezi námi, mezi některými vidím třeba ten rozdíl i v tom uvažování a vnímání toho světa tak ale mám pro ně větší vlastně i pochopení, než jsem třeba měla dřív. Mm -hmm. Jak vlastně vypadala toxická nikča uh, ve škole? toxická Nikče ve škole vypadala <laughs> asi tak, že tam došla a už od rána to bylo jenom Ježiši. <laughs> to, byla, to byla věta, kterou jsem jako pronesla několikrát nebo jako pronášela hodně často a řekla bych, že jsem si i hodně jako stěžovala na věci, které jsem vlastně mohla ovlivnit, ale neovlivnila jsem je, ale i tak jsem se na, na ně dál stěžovala a vlastně jsem tím jako zaplavovala to své okolí a vytvářela jsem si odpor už jenom vlastně k tomu tam chodit, protože jsem vlastně hodně orientovaná na své kariéru a přijde mi, že už bych byla ráda právě z té střední pryč, ale tehdy jsem, tehdy jsem o toho fakt utíkala a měla jsem k tomu takový přístup, který i ostatní, i mě jako otravoval život. Mm -hmm. Hesky, Měl bych tady takové téma, týká se emocí. Asi víš, že ve státním školství se těmto tématu moc jako nevinují. Kdybys měla srovnat Práci s emocemi tady na Essential College v rámci rekonstrukce identity versus uh, systém toho státního vzdělávání. Co ty na to? To je hodně nebezpečné téma. <laughs> Každopádně um, tady na Essential College mi přijde to prostředí mnohem přátelštější a otevřenější. A přijde mi, že lidé se nebojí sdílet své potřeby, což je ale... Pochopitelné, jako v tom opačném extrému, kdy ve škole to vnímám, že takhle není právě, ale to pochopitelné z toho důvodu, že společnost nás takhle vychovává. Že když jsme malí, tak jsme hodně otevření a upřímní mm -hmm. ohledně toho, jak se cítíme, ale postupem je to, ať už je to třeba rodinná výchova nebo výchova i třeba v té škole, tak je to prostě trošku jako, a krok, když to takhle řeknu. A uh, přijdeme, že i v té škole se na to jako moc nedbá. Jsou samozřejmě učitelé, a to zase jako nemůžu házet všechny do jednoho pytle, kteří na to uh, berou ohled. A kteří se snaží jako ty, ty, žáky posouvat i ne přímo jenom jako tím akademickým směrem, ale i tím osobnostním rozvojem. Ale bohužel jako ten systém je nastavený tak, že je to o těch informacích, které se učíme a ne o nás, vlastně o tom, jak bychom se měli naučit orientovat v tomhle světě a pracovat s ním a vlastně sami se sebou. Tam na to prostě, prostě není vytvořený a tohle mě upřímně mrzí a doufám, že se v budoucnu posuneme k lepšímu konci. Aha. Já děkuju. V čem vnímáš, že se tvoje identita změnila ve své podstatě? No to je těžká otázka, protože je hodně komplexně doufám, že, že se vlezu do nějakého časového limitu, který máme. Každopádně já mám pocit, že jsem se změnila fakt od základů. Že od člověka, který žil hodně v roli oběti a který nebyl v souladu sám se sebou a neuvědomoval si, že ten vztah, který se sebou máme, je úplně stejný jako každý jiný, že o něj musíme pečovat, aby sílil. Takže od takového člověka jsem se posunula k někomu, kdo teďka ví, kdo je, ví, co chce, kde si zatím, hledá zdravé způsoby, jak se vypořádávat se svými problémy, protože to bych ráda zmínila, furt je mám a furt jsou témata, která budu řešit a ne neberu to teď jako nějaký konec a že už jsem jako vyhrála život. Do jisté míry jsem ho vyhrála, ale právě tím poznáním, ním, že se budu furt učit a že jako ten osobnostní rozvoj nekončí. Takže dneska jsem právě člověk, který si tohle všechno uvědomuje, je schopný poodstupovat od různých situací a vnímat je z takového většího nadhledu a líp o nich potom i uvažovat, který se nestává emocemi, které prožívá, že vlastně prožívám, ale nejsem, nejsem oni. A který taky už jako umí pracovat se svým egem a jehož ego jako slábne si to doufám říct. A zároveň ho nebere jako svého nepřítele, ale jako součást sebe, se kterou prostě normálně komunikuje a řeší prostě reakce a situace. Takže asi tak. Kde bys měla divákům a posluchačům vlastně přiblížit program rekonstrukce identity? Či, ty si trošku nakousla už v ty rozdíly, v čem je jiný. Co v rámci toho principu pro tebe bylo nové? Aplikace do praxe, <laughs> vyloženě. Tohle slovní spojení, protože uh, před tím, jak už jsem i zmiňovala, uh, jsem znala hodně věcí. Já jsem se dívala na spoustu přednášek, na spoustu teorie, ale chyběl mi tam právě ten aspekt toho, pojďme si udělat prostě vyloženě ty, dejme tomu, úkoly nebo cvičení a ukazovat si, jak, to, jak tyhle změny můžeš aplikovat v tom reálném životě, jak se to může měnit. A právě jako to vypisování těch úkolů, ten trenér, který byl skvělý, a za ještě moc děkuju, tak to mě právě přivedlo asi k tomu největšímu rozdílu a k té největší změně. To zní úplně skvěle. Proč to nedělá každý? Upřímně, já jsem se donedávna myslela, že, že každý vlastně má tady na tohle, aby, aby se takhle rozvíjel. A stále si myslím, že jo, ale musí se proto rozhodnout. A musí do toho dát fakt všechno. Protože já jsem. S tímhle do toho šla, že se tomu maximálně otevřu a že postoupím právě i ty situace, které potom byly a které mě právě, dejme tomu, srazily i na kolena a v kterých jsem pochybovala o tom, jestli, jestli chci jít dál. A to už nevím, jestli, jestli každý dokáže překonat. Takže myslím si, že tam právě to odhodlání a proto to nedělá každý. Hmm. A od co konkrétně ti vlastně pomohlo? Jsi říkala teď, že ti to slezou na kolena a stejně si šla dál. Co ti v ten moment nejvíce pomohlo? Představa toho, kým chce být. Taková motivace má, proč to dělám vlastně. Mm -hmm. A jak by to dopadlo u člověka, jehož takováto motivace by nebyla tak silná? Co myslíš? To je těžké říct, protože tam můžou hrát ještě velkou roli i okolnosti, protože já jsem měla podporu i svého okolí tady v tom rozvíjením a chápu, že pokud ji někdo nemá, tak mu potom právě chybí a nedokáže se právě takhle vzepřít těm těžkým situacím a vzdá to. Takže tam je to jako složitější téma podle mě, nebo odpověď. Nechci tady nikoho urazit ani se jako zabřednout do nějakých mých domněnek. Mm -hmm. Změnila jsi službu studijního trenéra. Jaký vlastně přínos této služby vnímáš v rekonstrukci identity? Velký, protože máš svého parťáka, který tě tím provází a který tě nenechá prostě uhnout z té cesty a ne násilným způsobem, ale právě takovým hezkým a přátelským a to se mi na tom moc líbí. Děkuju. Kdyby si měla posluchačům, divákům, kteří se na podcast budou dívat, dát nějaké závěrečné, nějaký závěrečný podmět, poselství někoho, kdo úspěšně, velice úspěšně absolvoval rekonstrukci identity. Co by to bylo? Já bych vám tedy ráda řekla jeden citát, který mě absolutně okouzlil a který má pro mě velkou váhu. A ten zní, že definice pekla je to, když na konci života potkáte toho, kým jste se mohli stát, kdybyste šli za tím, co opravdu chcete. A to je moje poselství. Běžte za tím, co opravdu chcete. <laughs> Super. Nikče moc děkuju a děkuji i vám, posluchačům a divákům a těším se na vás někdy příště. Mějte se hezky.